na to celé? To asi bude dobrý. A ta zpátečka je rychlá. Občas dobrý. Já si myslím, že máme láhev vína, čili. No, nech bej, dole se někde podkopnem, vypadnem z kolejí. Ty okýnka jsou zaprasený, to je strašný. To nejde vidět. Nejde vidět? Už se to i ohřál. Spíš zajímavější to bude do toho kopce, ne? To určitě ne. Podívat nějaký video víc, když budeš z auta venku. Aha, tak děláme.